Matěj, tak blahopřání k vítězství a k tomu, jakou máš vlastně vítězný, nebo jaký máš debit vítězný v A týmu v extralize, tak jaké to pro tebe bylo před tím začátkem zápasu? Tak ještě jednou děkuju za to a bylo to, kluci mě pomáhali, Smoly, ty starší hráči mě pomáhali, abych radili mi, jak mám hrát a tak, a myslím si, že jsme to odvedli dobře. Oni, když se ještě vrátím k tomu rozbruslení před zápasem, tě v tom nechali trochu vykoupat, protože si naskočil za Kladnem na led úplně sám a oni si počkali. Všimnul jsi z toho? Jo, všimnul jsem si to. Mě to říkali tady Smoly, jdu první, že to je můj první zápas, takže tak. Ale v pohodě. Jo, v pohodě, zvládnu jsem to a cítil jsem se trochu trapně. No, no šel jsi za Jaromírem Jágrem, tak to je velká postava taky. Jo, bo jsem rád, že jsem se mohl hrát proti Jágrovi zahrát. První střídání, pro vás docela náročné, dostali jste se pod slak a pak už jste se dostali víc do hry, tak jak to šlo postupně, ten pocit z toho zápasu? Jo, tak první střídání bylo určitě těžké, protože to bylo naše první střídání s publikem. Bylo to rychlejší dost než právě juniorka, takže jsme si museli na to zvyknout, ale myslím si, že jsme to zvládli dobře. Ice Time byl na čtvrtou lineu a mladé kluky taky asi poměrně slušný, že jste si asi dost zahráli. Jo, určitě takovýhle Ice Time jsem určitě nečekal od pana trenéra, takovou důvěru dostat. Možná jsi nečekal ani tu obrovskou šanci v první třetině, když tam dostal přihrávku mezi kruhy a stačilo to trefit. Co ti proběhlo pak hlavou, jak jsi minul puk? No, bylo to takový, jako chtěl jsem to trefit, ale nepovedlo se to, no, ale bylo to takový blbej pocit, že jsem to promáhl mezi kruhama. Myslíš, že to třeba bylo dílem větší nervozity? Já strašně chci trefit. Jo, jak je to možné? Já si myslím, že kdybych hrál asi v juniorce, takže bych to trefil. Jinak celkově zápas vítězství jasné nad Kladnem, tak co podle tebe rozhodlo to utkání? Takže jsme měli určitě velkou motivaci, aby jsme v tabulce poskočili blíž playoff a prostě byla tam velká motivace porazit Kladno doma a tak. Došlo tam k situaci, kdy jste mladí kluci hráli ještě navíc v útoku s Michálem Gasparem, který nastoupil snad poprvé v kariéře i s mládeží na pozici útočníka. Tak jaký to bylo v tu chvíli? Tak na začátku to bylo hodně vtipný, protože tam dneska skočil, měl obrovskou šanci, mohl dát gól a hnedka z toho Lvíček skoroval. Takže myslím, že to bylo dobrý, s Gaspem jsme si sedli, takže uvidíme, jak to bude dál. Když si to teďka těsně po zápase srovnáš v hlavě, co si z toho prvního extraligového zápasu odneseš? Asi velký zážitek, hodně lidí přišlo a zkušenosti si myslím, že se můžu převést dál do kariéry. Takže jo, díky a ať se takhle daří dál. A ještě jednou gratulace k tomu, čeho jste dosáhli vlastně s juniorkou, že jste získali pohár DHL, takže vlastně dvojnásobná radost a dvojnásobná gratulace. Děkuji moc.